Jak už jsem říkala, ve studiu dneska přivítám producenta a DJ v jedné osobě, je to Kuba, neboli DJ Kubátko. Ahoj. Ahoj. Nebo taky Kubátko, DJátko, jak se sám tady Kuba nazval. DJátko to zní ale vlastně jako teda někdo, kdo začíná, ty jsi se docela vyšvihnul za poslední dobu nahoru. Vím, že vlastně úplný jakoby začátek proběhnul, takže si poslal jeden remix do pořadu na Rádiu 1 a vlastně potom to šlo už tak nějak samo, že si tě DJové další našli a začala si tvořit hudbu. No, vlastně já jsem začal produkovat tak před 6 lety, ale tak nějak vážně to beru tak poslední 3 roky. Mm-hmm. A ten remix, co jsem tam poslal, to byla skladba Fort Boyard, což je remix znělky ze známého starého pořadu francouzského. Možná lidi budou znát pevnost Fort Boyard. Určitě, no, můžu si to ještě tak stáhnout na mých stránkách. Bylo to s mým kamarádem Ilílem, jsme to dělali. A pak se tak nějak semlelo, no, i když ta skladba už byla 2 roky stará, až tak nějak později se to proneslo. To se někdy stane, no, že se prostě o někom začne víc mluvit a tudíž vlastně i skladby, které už existují nějakou dobu, tak se dostanou víc do povědomí. A říkal jsi, že jsi to začal brát vážně před nějakýma 3 lety, tak co pro tebe znamená brát to vážně? Jakože třeba kašleš na školu, na práci a věnuješ se muzice, anebo co to pro tebe znamená vážně? V práci jsem jako nově, takže na to jsem ještě jak neměl čas kašlat, ale na školu jsem taky snad kvůli tomu nekašlal, možná trochu. Ale vážně to znamená, že se člověk víc stará o zvuk, víc komunikuje s ostatníma producentama, tuhle hudbu se víc naposlouchává, hodně se stará o svůj vlastní zvuk, tak aby to znělo tak nějak na nějaký studiový úrovni, trochu profesionální, a více komunikuje tak nějak s vnějškem, to znamená, že posílá ty skladby do zahraničí a tam se mi teda podařilo se nějakým způsobem uchytit a vydat nějaký... Což je určitě další zajímavý téma, protože tam ti teda vyšlo několik tracků v zahraničí, takže co to bylo a můžeme se to taky poslechnout na tom webu, možná bychom ho mohli rovnou zmínit. Určitě, je to www.kubatko.info a nebo jako nepopulární MySpace, takže www.myspace.com/kubatko. Byly to věci... Ta první deska, která vyšla, tak to byla skladba Redirection, kterou jsem dělal s Finem Kalebem a s Rusem Jabarem. A ta vyšla na známým labelu anglickým Defunct. Mm-hmm. A asi před 3 měsíci vyšla skladba The Thing na americkém labelu Peer Pressure. Ovoje dvě teda to byly vinily. A ještě mám další digitální releasy, který se lidi můžou stáhnout za nějaký peníz na Beatportu a podobných stránkách. Uh-huh. A ty jsi začínal jako DJ nebo jako producent? Začínal jsem jako producent a vlastně hraju až poslední 2 roky. Uh-huh. A hraješ teda hlavně svoji muziku a nebo i další producenty? Hraju tak nějak, vždycky se snažím hrát hodně svých věcí, ale prokrávat to věcma, které mi posílají zahraniční producenti teda většinou, protože těch českých muslimů. Tak mi tady ještě chvilku vydrž a za chvilku nám řekneš teda, koho si do setu zařazuješ nejradši. Dobře. Po animovaném videoklipu od Etienne de Cressy jsme zpátky ve studiu a pořád tady ještě sedí Kuba, DJ Kubátko, a já jsem říkala, že bys si mohl připravit teda seznam těch nejzajímavějších jmen, který teda nechybí v tvém playlistu. Já vlastně hraju většinou neznámý jména, protože mi přijde, že dělají vlastně lepší hudbu, nebo aspoň dělají takovou zajímavější než to, co vychází, takže hrajou producenty, jako je Stana z Ameriky, Contour z Finska, John T. z Finska, pak další americký, méně známý producenty, na který si asi ani nevzpomenu. A mám pocit, že zrovna ten první jmenovaný teda Stana, že si přímo s ním i nějak spolupracoval, není to tak? Jo, už jsme spolu udělali 2 tracky, teďkon pracujeme na 3. a ten jeden právě teďkon vyjde v srpnu na tom americkém labelu Peer Pressure. Mm-hmm. Určitě další zajímavá věc, kterou bych teda chtěla zmínit, je tvůj vlastní digitální label. K tomu jsi se dostal jak a máš teda čím ho vyplnit, co na něm vydávat? Vlastně je to takový outlet pro moji vlastní hudbu, spíš pro takovou tu experimentální stránku, kde vlastně dělám tracky, které si nemyslím, že by se někde chytly, nebo nemám k tomu nějak moc možnost to někam dostat.
takže tam vychází nějaký pomalejší věci, spíš takový jazzový. Jmenuje se teda Beyond Belief a vlastně ten digitální label není už takový problém se dneska nějak jakoby sestavit. Takže... Jak to třeba funguje? Poraď schválně lidem, když teda někdo by měl podobné choutky. Musíte se vlastně zaregistrovat na různých stránkách a tím to takový začíná, je to takový zdlouhavější a tím to takový končí. Takže jo, tak to asi to myslím, že z toho nebudou lidi úplně moudrý, ale musí si tu cestu každý musí sám. Je to taková čistě digitální registrace a záleží prostě, jak tam vyplně a čím. Mm-hmm. A dobře, teď teda k tvojí současnosti, minulost jsme celkem tak nějak probrali, teď teda se zabýváš čím, vím, že ti nedávno vyšel single Lost Passion, se jmenuje, tuším. To nevyšlo ani. To ještě zatím nevyšlo? To nevyšlo, ani jsem to nikomu teda neupsal, abych pravdu řekl, takže... Ale každopádně je to jeden z tvých novějších... Je to jeden z novějších tracků, no. Jako já dělám tracky téměř furt, vždycky se domů každý týden dostanu. Těch tracků mám prostě řadu a nejsou někde upsaný a prostě doufám, že se to někde chytí, no. Mm-hmm. Tak možná minimálně teda na tvém labelu. No, třeba. Který má nějaký název? No, já jsem říkal už Beyond Belief. Jo, Beyond Belief, pravda. To jsi říkal. Co tvoje plány do budoucna? Hodláš tomhletom pokračovat nebo ještě víc třeba se razit tu cestu ven do zahraničí nějakým způsobem? Určitě bych se chtěl víc chytnout zahraničí a rád bych se věnoval i jiným odnožím, než je prostě drum bass. A rád bych dělal třeba i nějaký rovnější věci a trochu to zrůznorodit, tu svoji tvorbu. Mm-hmm. Dobrý, takže tvoji hudbu si lidi můžou poslechnout na webu, který jsme už taky zmiňovali. A vidět tě můžeme kde jako DJ? Naposledy jsem hrál v Roxy, příští snad týden hrou na Kladně a další nějaký hraní můžou lidi najít taky najít na mém webu, takže si tam můžou zjistit. A protože vlastně asi podstatnějším stylem, kterým se zabýváš, je drum bass, tam to i hraju. Který i hraješ a vlastně funguješ taky na www.drumandbass.cz, což je web, který združuje, bych řekla, jakoby všechny ty. No, tam jsem uvedený vlastně v kontaktech, no takže. No, takže s těma dalšíma lidma seš nějak v kontaktu, tak jakoby, že tě i ovlivňuje, co dělají a plánuješ s nima něco do budoucna? Teďka myslíš ty český lidi, nebo? Myslím ty český. Jako s českýma lidma nějak moc v kontaktu ani nejsem, já většinou tak nějak tíhnu těm lidem, co jsou v zahraničí a jsou mi jako tak nějak blíž i hudebně, takže ty mě spíš tak nějak ovlivňují. Mm-hmm. Takže když ti třeba Brooklyn řekne, hele, prosím mě příště tam trošku tady jakoby mějte basy a tak jako... Tak zrovna tak Brooklyn je jako jediný český člověk, kterýmu jakoby tady v tom věřím, takže... Takže no, to se tak nějak jako řekla. Tak jo, tak já doufám, že ať od těch českých, tak i od těch zahraničních a hlavně od posluchačů budeš mít samou dobrou kritiku. Tak doufám. Měj se hezky, ahoj. Ty taky, ahoj.